Čau, vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu se mi podařilo získat více titaniků, než má Dodo. A soutěž si uděláme o to, co spadne z tohoto vajíčka. OK, boosty tady nefungují, to je jedno. OK, jdeme na to. Pardon, takže jestli chcete, dejte odběr, like, zvoneček a napište někdy do komentářů. OK, jdeme na to. Když jsem tady, co si vyberu? Vyberu si tady tohoto huge, OK. Máme tady tohoto huge samurai dragon, kámo. Omgla, poglaky, kámo, nějaký. Kámo, poglaky. Kolik huge jsem to hečnul? To je možný snad ani. Co? Co ti je? Pojď ta Titanic. Kámo, co to je? Kámo, samý huge. Kámo, co to je? Titanic Neonagony, let's go, máme Titanica, máme prvního Titanica. Titanic, kámo, poprvé na Titanicovi, kámo. Co to je? Co to je, ten nejlepší pet simulátor? Kámo, jak to vypadá, to je mega hustý. Zkusím tyhle Halloween gifty. Kámo, ty scary corgi a všeho, kámo. Ty kráso. Mě štve, že tam není ta nová animace. Titanic Battle Monkey, let's go! Kube a ček. Kam se mám tady fanouška? Let's go, máme tři titaniky. Let's go, kámo, let's go, máme tři. Christmas. Kámo. Já si musíme nakoupit další vajíčka. To tak vypadá. A dosa se to seká. Kámo, jsem totálně spocenej, teďka jsem došel ze školy. Takže kámo, máme to. Máme pět Titaniků! Titanic Cat, what the fuck? Máme pět Titaniků, kámo! Už máme skoro víc jak Dodo. Takže kterého jsou je fakt ten Hubert? Ještě tyhle jsem musel otevřel. Titanic Joker! Zkou, kámo, šest Titaniků! Titanic, kámo! Nechci toho Huberta. Jo, tady jsou ty, kámo! To chci otevřít. Kámo, jenom jedna huge diamondka, tak to musí být mega vzácné. Pojď kámo, pojď, teďka. Titanic, yes, let's go, máme 8 Titaniků, 8. Dobré. Nice, takže máme oficiálně 9 Titaniků. Máme 9 Titaniků. 8 huge. Máme 10 huge. Teda Titaniků. Máme víc Titaniků, jak to. To musím poslat. Já to dám na Discord a skvěle, co lidi řeknou. Holy. Oni tomu věří. Ne. Kamu. Proč tomu věří? A já si myslím, není. Kamu tomu věří, jak? Borec mi to dal legit. Kámo, ty vole. Co tomu věří? Vytrolil jsem své fanoušky. No že je to odběr, hoď to odběr. Vypnu písničky. Jdeme otevřít asi tak. Kde padne úplný hovno? Co jsem říkal, kámo? Kámo, dost! Ne! Kámo! Bude odběr, nebo ti Eva sežere babičku!